Já jsem byl vždycky právě ten typ člověka, na kterého se teď obracím. Říkal jsem si, volby vždycky nějak dopadnou, politice vůbec nerozumím a my Češi se vždycky nějak poradíme a já už to nějak doklepu a pivo mít budem a takže nám bude dobře. Trošku se to změnilo, když se mi narodili už vlastně teď druhý syn a tak se začínám zajímat, jako, jak to teda bude. A my Češi jsme takový, že pořád mrmláme, dálnice nejsou tohleto, tohle je drahý a teď si to tak v těch hospodách probíráme a co bychom s tím udělali. A když už máme možnost s tím něco udělat, tak zase nic neuděláme. Takže zase budeme mrmlat. A já už nechci mrmlat, protože mi záleží na tom, v jakém světě budou moje děti vyrůstat a můžu to ovlivnit tím, že si zvolím toho, kdo za mě prostě ten svět bude vytvářet společně se mnou a společně doufám, že i s vámi. Takže prosím vás, pojďte volit. Kroužkujeme osobnosti.